No, řekl jsem si, no dost, to už je konečně na čase. Nevím, já jsem připravený na všechno, já se vlastně za nic nestydím, takže mi úplně jedno, na co se ptát bude. Řekl jsem si, že když se budu nudit, začnu vyprávět židovský anekdoty, o toho, čau. Vůbec. Já vlastně se nemám za co stydět, já jsem nestydá, takže je mi to trošku jako jedno, jestli budu za debila nebo ne. Děkuju vám. Díky.